Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude s desítkovým čínským metkem, nově VZ121, už to není pouze 121, ale je to VZ121. A uh, je to jedna z bitev, který jsem odehrál s tímto strojem po jeho výrazném buffu, který proběhl v Peči uh, 4.9. Abych to tak nějak shrnul, Stroji uh, zlepšili depresi děla z 5 na 6 stupňů, což je velmi výrazný bav, ten stupeň je tam opravdu hodně znát, to ne, že ne. A úplně hlavní, myslím si, že tomu stroji ještě malinko zlepšili chování dělat, že mu zlepšili přesnost. A uh, hlavní věc, že tomuto stroji zlepšili výrazně uh, nebo mu zkrátili čas nabíjení, zlepšili mu poškození za minutu. A to tím stylem, že dříve nabíjel ten stroj 9,1 a nyní nabíjí 8,1, takže celá sekunda ušetřena. A ono se to nezdá, ale ono, ta sekunda, jo, na dvou ránách je to o sekundu navíc, na třech ránách to je zase o sekundu navíc. A tím pádem, když v té bitvě vystřelíte třeba 20krát, tak opravdu je tam ten rozdíl velice markantní Hraju tento stroj po peči, jsem, mám s ním asi 8 bitev A mám s ním zatím 8 bitev 4800 a více průměrný damage Takže to je luxusní A tohleto byla schodu náhod i je nejlepší hra, kterou jsem se 120 kdy zahrál. Dříve to nebyl stroj, který měl potenciál na vysoký damage na bitvu, právě protože neměl vůbec poškození za minutu. Teďka ho má, nabíjí schodu okolností úplně stejně jako E5, ta nabíjí taky 8,1, taky Alpha 400. Takže tento stroj má teďka dělo DPMkem DPM kem podobný ty E5. -ce. K tomu ještě nesmíme zapomenout na krásných 56 km maximální rychlost a velmi slušný pancíř jak na korbě, tak na věži. Mezi tím, co jsem si tady uh, povídal o tom, jak je ten stroj úžasný a nejlepší, tak tady budu dávat hečka do zadku uh, čínským metku VZ120C, s tím, že nyní teďka dorazím. No a vidíte, že ta bitva už měla dvě a půl minuty a stále tady je do čeho střílet ne, a to na ani nemluvím, že máme skoro půlku méně bodů v nadvládě. A pokud s tím, by je tady byl maximální rol, a pokud s tím brzo nezačneme něco dělat, vidíte, že teďka nám už ten bar těch bodů nepřátelského týmu už není zvýrazněn. A pokud s tím nezačneme rychle něco dělat, tak prohrajeme na nadvládu. Upřímně nevím, proč tu nadvládu pořád ještě hraju. Čekal jsem tady na, na tu estovku, až, až zacouvá, což taky udělal a tím pádem. Já jsem tady uh, psal, že cap, ať, ať kepujeme. Já jsem nakepoval tady Bčkovou bázi, tím pádem jsem omezil, uh, nebo jsem nepříteli uh, vlastně Zamezil získávání bází ze... Z... Jsem mu zamezil získávání bodů ze dvou bází, jenom z jedné z toho Cčka. A nyní tady DeathStara, která, podíval jsem se, že na mě nekouká a nyní to už je velmi jednoduchý. A právě díky tomu velmi slušnému repemku, který už není pouho pouhých 2400, tak se mi tady podařilo na tu vězdu skočit, on misnul tou ranou předtím se mi ho podařilo zapálit, já jsem pět dá ránu, já se ho vyžeru. To je čtvrtý kill, válečník, slušná bitva damageově, bylo tam příjemných 6179 damage, ty XP byly s misí, takže to nebudeme počítat. Mko, high caliber, válečník, dále tady máme krásných 1720 průměrných expů a fakt velmi slušný damage. Je to nejlepší bitva s tímto strojem, kterou jsem zahrál za celou dobu hranice se 121 a nyní má ten tank opravdu smysl. Dřív byl takový nic moc, jak 7000, uh, skoro 300, uh, pardon, skoro 7200 combined, ještě 2019, efektivita střelby. Dřív ten tank byl takový nemastný, neslaný, ale nyní, jak já si myslím, že je opravdu přebafovaný, tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, můžete ho ohnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.